či prostoru. Cítím, jak mládnu, jak se zmenšuju. Když něco končí, nebo když začíná. Člověk to vnímá stejnýma očima. Jsem tu znova, jsem tu podruhý. Je to jiný, lepší než poprvý. Má to být skutečnost a nebo zdání. Tohle je recyklace, opakování, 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 opakování. Ty jsi moje matka moudrosti. Pohled, ale zdá se mi, že už po několikátý jsem tady na zemi. Běžíme dopředu a nebo nazpátek. Je tohle konec nebo jen začátek? Kdyby mi někdo pomocnou ruku podal, kdyby mi někdo pomocnou ruku podal, kdyby mi někdo pomocnou ruku podal, já bych se ještě aspoň jednou zopakoval. Člověk se odpovědi v životě nedočká. Je život přímka nebo jen úsečka, člověk se odpovědi v životě nedočká. Je život přímka nebo jen úsečka, člověk se odpovědi v životě. Děkuji, moc krát děkuji. No, já musím taky říct něco. Protože bez vás, bez Rotarionu by to nešlo. Tak... Danečku, a jak bylo na táboře? Líbilo se ti? Jo. Jo? Tak a co se líbilo nejvíc tobě? Všechno. Jo? No ano, super. to je slovo, že? A já. A ty to všechno. I wanna dance by water beneath the Mexican sky, drink some margaritas by swinging blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?